Já vás tady všichni vítám v Pražském centru dalšího profesního vzdělávání. Sešlo se nás tady 16 týmů ze středních škol a budete teda prezentovat Zlínský kraj. Z těch 16 týmů postupuje 13 týmů na anglický jazykový tábor s rodiny Mučím. A pro týmy, které se umístí na prvním, druhém, třetím místě, máme napísané ceny. Hodnotit vás bude porota, co jsou vlastně naši učitelé tady. A hodnotit učitá je 1 až 5 bodů, není to jako škola, když to je nejlepší, ale 5 ptáčů, je pozitivní. A hodnotíte vlastně 4 kategorie, které tam máte uvedené. A jste měli nějaký dotaz, co ještě jenom tady v tom budování. Jo. Takže tady Verča Šmírová vás bude volat podle pořadí, které máte napsané tady na dveřích. Bylo to náhodně vylosované, takže to není nějak, že jsme to připravovali. A tam všechno. Pojedeme do oběda, potom je pauza na oběd, bude se venkem, takže si dejte mítky do hůry. A já myslím, že můžeme začít. Jo, takže první tým máme Verčko. Takže, já bych poprosila, aby se k nám dopředu dostavil první soutěžní tým ze střední odborné školy Otrokovice, který je zastoupen Martin Berzedy, Hana Přesličková, Tereza Krajčíková.